Tak, milí nově příchozí, kdo nás ještě neznáte, vítám vás v živém vysílání Brašnářství Tlustý a spol. Z pražských Vršovic. Protože nás neznáte, tak já bych vám rád v tomto krátkém videu, protože je říjen a v říjnu člověk už začíná přemýšlet o tom, co se vlastně koupí k Vánocům, představil naši brašnářskou dílnu, jedinou svého druhu v republice, a to brašnářskou dílnu v pražských Vršovicích, které se dělají na těch stolech krásné výrobky a dělají se tady různé výrobky, přesně všechny podle přání zákazníků, ať to jsou drobné výrobky nebo velké. Já vám teď ukážu, co všechno se u nás dělá a co vlastně všechno si můžete u nás zakoupit. Lidé k nám chodí speciálně ke konci roku, protože my jsme zakázkové brašnářství, je to vlastně trošku jako u krejčího, a u nás si zadávají speciální zakázky na opasky, peněženky a další výrobky, které jim děláme každému na míru. A když říkám na míru, tak to myslím opravdu na míru. Například všechny opasky, které děláme pro každého na zakázku, podle jeho míry, děláme na ně monogramy, děláme na ně speciální šití podle jeho přání a vznikají tak vlastně jedinečné originály. Takže když se podíváte třeba na tenhle opasek, tak opasek s modrým šitím běžně na trhu se nedá v obchodě moc koupit. A my velmi rádi děláme věci, které se právě nedají v obchodě koupit a jsou originální. Takže někdo má rád opasky pro chlapa, jestli máte doma manžela, muže, tátu, bratra. Ty opasky jsou velmi bytelné, jsou dělané z fantastických italských kůží, 3,5 mm. Silné, jsou do džínů, jsou mají různé variace, do všech dáváme nerezové spony a snažíme se to dělat nejlíp, jak to jde. Takže když se potom podíváte na naše webové stránky, tak tam uvidíte stovky a stovky pozitivních recenzí lidí, kteří už nás poznali a jednu nebo více věcí si u nás koupili. A mnoho z nich, a taky tím pádem bych chtěl inspirovat vás, si u nás zadává například peněženky. Peněženka si člověk řekne, že je běžný výrobek, ale když dva dělají totéž, není to totéž. My se snažíme, aby peněženky od nás byly originální, tak jako všechny výrobky. A proto dáváme vlastně unikátní možnost si vybrat vnitřní i vnější díl, takže lidi, zákazníci si na www.brašnářství tlustý, to je krásně vidět v oddíle peněženky, mohou nakonfigurovat peněženku podle svého vkusu, přání, libosti. A vznikají tak velmi zajímavé kombinace. Já tady mám takovýhle vzorečky, takže například vznikají takovýhle krásný modro-koňakový peněženky nebo různým způsobem zvariovaný. Může to být například světlá, tmavá, modrá a tak dále. Jo, černá, hnědá. Máme teď v nabídce 5 odstínů, které se dají různě kombinovat, variovat. A právě z toho můžou vzniknout různé takhle zajímavé, netradiční a velmi pevně udělané kusy. Tak a protože ne každý chce peněženku, opasek, tak jsme vymysleli a máme ve výrobním programu asi 12 různých typů výrobků, jsou tam zápisníky a různé další detailní věci. A někdo určitě se tam bude koukat a teď se kouká taky na mě, respektive za mě na tu stěnu. Naše špičkové výrobky jsou brašny. A taky na www.brašnářství tlustý, anebo u nás na dílně, tyto brašny uvidíte buď v reálu, nebo si je budete moct podívat a skonfigurovat vyloženě na webu. A ty prašny, tady za mnou vidíte vlastně cestovní tašky, takže máme kožené cestovní tašky různých rozměrů, jak pro dámy, tak pro pány. A taky ty cestovní tašky jsou v jakékoliv variaci, kterou si usmyslíte. Teď do konce roku už máme posledních řádově 20-25 tašek, které dokážeme vyrobit na zakázku, ale připravili jsme si pro vás tady na tom našem showroomu řádově 50 kusů, které se dají rovnou koupit. Pokud se sem přijdete podívat do Vršovic, tak si rovnou je můžete vybrat. Takže v té nabídce jsou cestovní tašky, baťohy, dámské batohy, to je krásný kousek od paní designérky Ostřanské, to je designový
kus pro dámu, která ráda by chtěla něco opravdu originálního, jmenuje se Victoria, z fantastické kůže, kterou jsme přivezli z belgické koželužny, která dělá pro Louis Vuitton. Udělali jsme z ní pár těch kousků. Případně máme pánské tašky, ať formálnější, aktovky, vyrábíme různé biznisové tašky na notebooky a velmi populární takzvané business messengery nebo běžné nebo běžnější kožené tašky do města pro pány. Takže pokud chcete krásnou koženou tašku, buď na zakázku, anebo takovou, kterou vidíte, tak my vyrábíme všechno z prvotřídních materiálů, to jsou všechno italské, tříslo činěné usně, všechno s náležitou péčí a dokonce dokážeme do těch jednotlivých výrobků razit monogramy a tím z toho udělat velmi, velmi osobní věc. Tak, ještě vám ukážu a představím dámskou kolekci, protože letos jsme udělali ohromný kus práce a vymysleli jsme pro dámy celou ucelenou vlastně řadu výrobků, ať to jsou batušky, nebo to jsou potom crossbody tašky, nebo jiné. A tím pádem i dámy si přijdou na své, takže kdo teď na nás kouká a má například partnera, nebo naopak muž uvažuje o hezkém dárku pro svoji manželku, tak je možný u nás na www.brašnarstvitlustý.cz si tenhle ten výrobek objednat. A proč tohleto video všechno vlastně vzniklo? Protože teď akorát vrcholí v těchto dnech akce, která se jmenuje Vánoce v říjnu. A my každoročně uzavíráme objednávky definitivně 15. listopadu na zakázkové věci, ale teď v říjnu ještě do naplnění kapacit dáváme zvýhodnění lidem, kteří si tu objednávku u nás zadají dříve. Dáváme minus 10%, takže kdo na tohleto video kouká, nezná nás a chce si dopřát první výrobek od Brašnářství Tlustý a spol., tak teď má výhodnější možnost. Použijte kód Vánoce 10 na www.brašnarstvitlustý.cz, najdete ucelenou nabídku. My jsme všichni k dispozici na telefonech, na WhatsAppu, na Messengeru. Do dílny se dá objednat také, nejsme teď otevřeni přímo pro veřejnost kvůli covidu, je to nepříjemné, ale i z bezpečnostních důvodů, teď to pořád zase jde nahoru, musíme být naprosto fit, takže nemáme úplně otevřeno pro veřejnost jakoby úplně, ale dá se objednat individuálně na prohlídku a na konkrétní zadání zakázky, speciálně u těch dražších zakázek. Je to i vhodnější, přece jenom člověk si chce sáhnout na něco, co stojí přes 10 000 korun. V každém případě ty menší výrobky, peněženky, zápisníky, opasky, všechno lze koupit u nás na www.brašnarstvitlustý.cz. Nezapomeňte na kód Vánoce 10. Já budu teď v dalších dnech ukazovat detailně ty jednotlivé segmenty, takže komu by to nestačilo, budu rád, když se na ta videa ještě budete dívat. Mějte se hezky. Budu moc rád, když nám zachováte přízeň a vy, kdo nás neznáte, tak si první výrobek tento rok dopřejete.